Karel Koušek, Kalíku, tam nám sedí 4-1, kopaní na poráží z Brasla 4-1 a dotahuje se na bod na svého soupeře na to druhé místo. Takže hodnocení? Výsledek krásný, přiblížili jsme se na bod, jsi to všechno zhodnotil, výkon první půle pro mě jakoby zklamání, my jsme sice tu půli vyhráli 2-1, ale soupeř měl mnoho šancí a prostě výkon nebyl dobrý. Druhou půli si myslím, že už to byl taky jakoby výkon mužstva, kterým asi může postoupit, ten to jsme si pohlídali a soupeř už měl potom po jedný zase naší chybě jednu příležitost a my jsme jich měli, vyjádřili jsme gólově, dva góly jsme dali, další příležitosti jsme měli, z hráčů se mi líbily dva, líbil se mi Šalanský, který šel na 20 minut a líbil se mi celý zápas Kočí, který v podstatě hraje beka, hraje ho výborně a musím říct, že to byl takový jako světlý okamžik dnešního utkání. Každopádně terén samozřejmě byl složitý, máme za sebou týden dešťů tady, ale hrál se svěžný fotbal z obou stran nahoru dolů, jako diváci se měli co dívat. Diváci jo, já ne, ale asi svěžný fotbal to byl, ale jako bych hrozně moc chyb a upozorňovat hráče na to, že při ztrátě míče se hned zapojím do nějaký snahy mít získat, jakoby je hrozně nudný po 4 letech práce tady, jako jo, protože to je prostě marný čas, prostě ztratí míč, tak ho chci získat. To je jediná věc, kterou po něm chci potom útočníkovi a on tam stojí a kouká na to, tak to člověk jakoby naštve, ale pak se to zlepšilo a už jsme to neřešili druhou půli, už to bylo v pořádku. Kaliku, děkujeme a věříme, že v dalších kolech budeme sbírat vítězství. Nám už nic jiného nezbývá, tak je to dobrý.